Takže mám tady předsedy oddílu od Smanického. Když se na něj podíváme, sjedeme níže. Má gumáky na nohách, ano. Myslel si, že celou sezonu nám teče do bod, proto si vzal holinky, neteklo nám do bod. Ten závěr byl excelentně zvládnutý. Takže Pavle, jako předsedy, zeptám se tě, po kolika letech od Smanice zakusí trojku? Po 5 letech. Po 5 letech. No a otázka bude jednoduchá. Když od Smanice hráli v Kralicích a prohráli tam, tak já jsem už moc nevěřil, že tenhle mančaft má na to, aby postoupil. Špatný výkon prvních 4-5 kol, nebo kolik to bylo. Ale všechno se obrátilo v dobrý a zhodnoť tu sezónu. Ale sezóna pro mě byla jasná od začátku. Že postoupíme, vole. Já jsem tomu věřil prostě. Věřil jsem klukům, který jsme se dotáhli, vole, věřil jsem jim, že postoupí, jo. Pavle, myslíš si, že po dlouhé době přišli posily, že opravdu se senka dotáhli kluci, kteří na něco stojí, že každý rok senka chodili nějací hráči a nikdy to nestálo za nic, tak já si taky myslím, že... Myslím, že přišli teďka fotbalisti, neposily fotbalisti, kteří nám pomohli, vole, postupu. Takže super, no, takže většinou předsedům z té hry svých hráčů a takhle vypadávají vlasy, to by nějak narostly. Je to přírodní barva tady to? Pavle, je to přírodní barva? Je to přírodní barva, jsou to mé vlasy, vole. Kde která blondýna v České republice by ti mohla závidět? Takže jo, díky za rozhovor.